Tak ahoj, já jsem Klouzek. Dneska vám ukážu, jak dělám po svým vepřové klobásy s olomouckýma paruškama. Tak, jdem na to. Nejdřív si připravíme maso. Mám tady krásný bůček, ale prostě pár věcí z něj ořežu. Už od řezníka vykoštěnej, bez kůže. Tak, je horovej dobrý. Jdeme dál. Přesně takovýhle ty věci, co tam překážejí. Ten tuk vyloženě, ten není potřeba. Ohmatám, jestli někde není zůstala nějaká kůstka. Tenhle kousek je hezčí. Pak tady mám plecko. Mám malý prkínko, tak si dáme na 2 kousky. Tady máme nějakou křupku. Přejdeme všechno prstama. A to, co nechceme, aby jsme měli v klobásách, tak dáme pryč. No, asi dobrý. Takže poslední kousek. Tady je to nějaký tvrdý. A jinak dobrý. No a teď si maso nakrájíme na kroužky, aby jsme to mohli pomlet. Budeme to mlet všechno na osmičku šajbu, protože prát mám hotovej. Už jsem říkal, jsem si nechal umístního řezníka udělat vepřový prát. A ten je i solený, takže musím počítat s tím, že budu dávat méně soli. Nebo sůl jenom na to maso, ne na ten prát. A méně soli budu muset dát, protože syrečky jsou taky slaný. Tak aby to neměl přesolený, takže dám tak 16 gramů soli na kilo masa. Tak tohle už moji nekveme. Tady mám ještě něco tvrdýho. Není dobrý. Tak. Nakrájený, teď nakrájíme bůček, aby to nebylo suchý. No a mám to 2 kg plecka a 2 kg bůčku, kilo prátu. Kdyby někdo nevěděl, co je prát, tak je to hodně najemno nasekaný maso na kutru a mám to udělaný od řezníka, protože kutr nemám. A ten prát mi slouží jako spojka. A ten, když to míchám, tak přidávám až naposled.
poslední kousek vůčku. Převezmeme nůž. Tak maso nakrájený. Tak. No a připravíme si to na mletí. No a ještě musíme nakrájet ty syrečky. Aspoň tak, aby se vešly do mlejnku, že chci to prohodit mlejnkem, aby se to líp promíchalo. Ale koukám, že oni mají dobrou velikost, takže je krájet nemusím. Máme připravené na mletí, tak jdeme mlet. Tak malá chyba, nepřipravil jsem si k tomu ty syrečky. Olomoucký tvarušky, teda bych byl přesnej. Tak si musíme připravit. Máte nějakých 400 gramů. Tohle je sice na kousky, ale ty kousky by byly moc velký. Takže si to stejně proženeme s tím masem. On se na to krásně i promíchá. A tyhle jsou klasický. Připravím tady. Všechno musíme naházet do pytlíku. A pak to budeme vyhodit do plastu, aby nám to tady doma nedělalo to aroma. Někomu to voní, někomu smrdí, ale přiznejme si, dvakrát voňavý to není. To už je s kmínem, takže kmínu dáme míň. Jako syrečky v kmínu se vždycky hodějí.
mají to nějaký zamíchaný. Ukáže to stejný balení. Podívejte se, jaký jsou tady kusy. Podívejte se, jak je to tady rozmělněný. Tak jdem si s tím nějak poradit.
máme na mleto, tak to teď hodíme na chvíli do chladu a připravíme si koření. Tak jdeme si to zamíchat. Rukavičky. Kořeníčko vypadá takhle, zase dám do popisku celý recept. Po zamíchání vypadá takhle. No, ještě to nemám pořádně promíchaný, a to nevadí. Se to promíchá v tom. Rozsypu to všude. Teď mám jednodušší míchání. No, jdeme to zamíchat. Jak říká mistr Málek, napojíme vrtule a jedeme. Až to začne lepit, tak do toho přidáme ten prát a ještě zbytky ze starých klobás, co jsem dělal, tak se si zamrazil. Použijem to zase. No, docela se na ty klobásy těším. Samozřejmě recept nám přizpůsobený, ale nápad těch syrečků není můj. To je jak Kovboje Mada nebo mistra Málka. Ale zaujal mě, tak jsem si to udělal taky, ale jinak ostatní koření a tak mám podle sebe. Poměr masa taky. Tak. No a pokud mě sledujete, tak vás všechny zdravím. Zdravím i fanoušky kanálu Robert Herák a máma Kristýna. No. A já jdu přidat vodu. Deci na kilo. Takže tady máme 2,5 deci ledové vody a půl litr. Zase se to trochu líp bude míchat. Tak průběžně, tak už krásně rozprostřený po celém tom je ten sýr. Tak a teď přidám ten prát, tu spojku. Tady mám ještě kousek připravený na namíchaný klobás z minula, ale to jsou šunkový, takže to se toho ztratí. Tak. Bylo trošku víc papriky, se pak rozmíchá. No a tady máme ten prát vepřovej. A jdeme ho do toho zapracovat.
Zase je krásně studený, sebou mě ruce, což je v pořádku. Tak, krásně lepí, to dáme odpočinout a pak to narazíme. Tak. Mám novou zástěrku, jste si mohli všimnout. Tak jdem to narazit. Už mám připravenou na nážičce. Tak a jsme na konci. Ještě to uzlovat nebudu. A jdu od začátku. Pomačkám, přetočím. Tak, už se snaží dělat tak zhruba stejný klobásy. Jednou tam. A jednou zpátky. Tam. Zpátky. Tam. Zpátky. Tam, tady máme prasklý střívko, to vůbec nevadí. A zpátky. Když se mi to zdá měkčí, tak to omotám víckrát, tím se to utáhne. Tam. No. Tady ta jedna bude trošku větší, ale taky trochu upěchuje. A už to prasklo. To nevadí. Zavážem. To není jitrnice, aby nám to vyteklo. Ještě špejličku. A všude to propícháme, aby mohl vzduch pryč.
Hodíme vedle. Dáme další střívko a jdeme dál. No, tady máme uzlík, což není dobrý. Ten si rozděláme, ale tím vás nebudu zdržovat. Takhle narazím všechno. Tak. Si je tam vidět. Mně se to leskne, že nevidím, jestli tam vidíte něco. Ale je tam 55 stupňů, 36 stupňů údírně. Když jsem to teď vyvětral, mám nastavený 55 a teď to budu tak hodinu až 2 sušit. No. Máme to takhle. Sondu už mám napíchlou, akorát ještě musím k tomu dát teploměr. Tak víc to větrat nebudem. Krásný jarní den. Tak zatím zdar. Tak, klobásy jsou v udírně. Krásně se tam sušej. Po sušení nastavím teplotu 65 stupňů, tam to nechám taky tak hodinku 2. Uvidíme, jak hodně budu spěchat. Ale vyplatí se, jestli člověk trošku počká. No, jak jsem říkal, je to okopírovaný nápad. Ale dostal jsem na to chuť, takže děkuji pánům Matt Barbecue, nebo jak si říká, a Mr. Malkoy, že mi takhle představili něco, co jsem v životě nezkoušel. No. Dál. Stále mi scházejí nějaký ty odběry. Pokud se vám to líbí, dejte tam odběr. Mně to pomůže, fakt. Snažím se ty videa stále zlepšovat. Koupil jsem si zástěru, trička s mým logem. Kávu mám ze svýho hrníčku. No. Jsem trošičku nachcípanej, takže dneska do toho hůňám. Ale co ti nezabít, to ti posílí. No tak jo, uvidíme se u další části videa. Tak, uplynula hodinka a půl, tak jdeme zkontrolovat, jestli se nám to vysušilo. No, je to i vidět, jak krásně se to suší. No, už to je i na omak suchý. Tak jdeme zapálit. Tak, máme podpáleno. Hezky to dejmí. Necháme to chvilku prodejmit, prohořet a pak to stlumíme. Tak jo, tak zatím. Tak, máme hotovo. Tak ještě za tepla ochutnám a samozřejmě ten řez nebude, ta mozaika nebude stejná jako za studena, ale uvidíme. Ještě jsem zapomněl říct, že to je na mým prkínku, který jsem zakoupil u firmy Čisté dřevo. Velice krásná cena, všechno. Tak. Říznem. No, samozřejmě to není tak hezký. Vy jste viděli mozaiku za tepla. Tak ještě jednou to ukážu líp. No, je takový roztrhaný teď. Ale uvidíme. No, je tam cítit ten sýr. Nejsou zlí. Se to hodně špatně krájí. A máže se to na nůž.
No, doporučuji všem. Je to opravdu vynikající. Ty soli tam nemusí být na 16, ale stačí na 15 gramů. Ale malinko slanější, ale není to na škodu. Vynikající. Tak u dalšího videa. Zatím mějte se. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, komentujte. Mějte se krásně.